A hrom do pendlovek uhoď. Už je 3:45. Musím si honem připravit fotoaparát. V 5 je tu Hurvínek jako na koni. To je tak přesný. No to bych řekl, Máni, jako hodiny. To se mi ani nechce věřit. Vážně, přesný, jako tyhle pendlovky. Ty se taky zpoždějou za hodinu, alespoň o 60 minut. To je on, pane Spejble. Šmanko, vždy to povídám, ten kluk je nevypočitatelný. Mám otevřít? Hned, Máni, jen co najdu fotoaparát. Počkej, kam já jsem si ho, ale... Tak už můžu. Můžeš, já už jsem připraven. Trochu slavnostní hudby, ať to má říz. Kobereček, ať má pocit jako olympijský vítěz. Tak teď ještě jak slonit. No nejlíp rukou, jako o Silvestra. To bude snímeček, jedna báseň a zmačknu ho hned, jak vstoupí, ať ho mám pěkně v pohybu. Tak. Počkej, Žeriku, neskáčej na mě. Nevidíš, že mám v ruce z brusu novou pixlaretu? To byl pan Kropáček. Říkal, kdy už ten Žerik vyroste, aby si mohl zazvonit sám. No tak ty jsi přišel sám, Žery. A Hurvínka si neviděl? A šli už děti ze školy? A vážně mezi nimi Hurvínek nebyl? No jo, tak to je zase po škole. To snad ne, pane Spejble. A to zase jo, Máničko. Hurvínek nevynechá žádnou příležitost, aby mi neudělal radost. Ach jo, a já se tady se vším připravuju. No nejsem nakonec blázen? Hele, Žeričku, tebe jsem se na nic neptal. Koukej srolovat kobereček a zmiz. V kuchyni máš svůj příděl. Klidně seď, Máni, já otevřu sám. To bude podle zákona schválnosti kominík a jde nám vyžehlit prádlo. Hurvajs, Šmanko, Máničku, kdo jsem ten koberec dal? Zase, co jsem tu chtěl. Máni, je to on. Kominík. Ne, Hurvajs, jdi otevřít a já si zatím připravím záběr. Ano, už běžím, Hurvínku. Dobrý den, Hurvínku. Ahoj, Máni. Jo, co seš taková vyfintěná? To jdeš do tanečních, nebo co? Ale nech si to, ano. Ale nechám. Ale řekni co. A Žeriček má mášili, aby ho nášli. No kdo pak ty tak vymodil, ty pudinkovatá. No já nevolí. Dost těžká dlí, viď? Je to protivá, prosím. Co to bylo, prosím? To nic, to si Hurvínek ukládá aktovku. Takhle šup, bum a je to. Nemít ty narozeniny, tak bych mu... Čau, Vespolek. Čau, se vám kladu k nohám. No to nevadí, aspoň tě mám pěkně v pohybu. No čau, nazdar, Hurvínku, tak pojď, no, tadyhle si hezky hatní. No, Maničko, ty se připrav, jo. Co si to špitáte? No víš, co je šeptem, to je žertem, že ano. Tak hatni ty jetky, no. Ty te mnou mluvíš jako nemluvňátkem, hatni ti. Dostaneč mlíčenko. No tak přestaň. A zakousneš loupanďáčka. No tak přestaň, nebo všechno pokazíš. Už jsem způsobný. No tak. Mám si založit ruce za záda? Hernaj, zbuď už stíka, nebo ti jednu myknu. Už jsem jako pěnkavička. No proto. Milý pěnkavičko, totiž se to povídám, vidíš, ještě mě celého popleteš. Maničko, začni ty, já si udělám obrázek, ano? Když jsem plela len, přemýšlela jsem, že už nejsem malé poupě. Manko, teď co mi to tam leze? Já nevím. Ne? Ne. No jo, ale mám to tam pořád. Leda, že bych změnil úhel záběru, no takhle. Jo, a teď tam mám zase nějakou pomlásku. Jo, Žeriku, chceš dostat vejslužku? Koukej zmizet. Tohle bude snímeček. Jestli se mi podaří tam dostat i tvou hlavu, tak tě tam budu mít celýho. Žeri! Žeriku, uhni!
A já proč mám před sebou mlhu jako na blatech a on mě oblizuje objekty. Koukej zmizet. No, prosím, mamáničko, pokračuj, ano? Já si tě teď zmačknu takhle ze strany, abych tě měl z profilu s tím pugétem, ano? No, počkej, Hurvajs. Počkej, no, Hurvajs. No, teď to vypadá, jako když lezeš z květinového záhonu, to je ono, prosím, no. Dnes je slavný den. No, to je pravda. Dnes je slavný den. Jo, tak Vstoupil dveřmi sem. Vstoupil ani nezaťukal, jako by ho každý čekal. Hurvínkovi patří jen bravo, křečku. Jako sladký nedej si tam čert nemůže tam nastrčit žerika. Teď jsem si málem leknutím přetrh film, koukej zmizet. Prosím, Mančko, nedej se vyrušovat a pokračuj, tak, no. Jako sladký med je tvých 10 let. Tak víš co? Já ti přeju všecko nejlepší a dáreček máš na stole. O, děkuji. Přestaň, ještě jsem na řadě já. No já... Tadyhle se posaď. No já... Sedni. Promiň, jsem nevěděl, že je to na pokračování. No tak, tak prosím. Taky nejsem žádné poupě. No já vím, tohle zní trochu hloupě. No prosím, když o to nestojím, tak se mi to rýmuje. Tak, tohle neplatí, i když... Se to nestratí. Tak znova. Ach, chouva. Ale už toho mám dost. A já se připojuju, taky já ti gratuluju, když je ti těch 10 let a šmitec. Skončila chvilka poezie. Verše domácí výroby dojímají našeho slavence k slzám. Dojak přistupuje k prostřenému stolu, který se prohýbá pod tíhou darů, rovněž domácí výroby. Tuto je to knížka a asi něco od vlny, řekněme rukavice, lace obrace. Doufám, vážená, že se vám nezavařily dráty, když jste to pletla. Ty protivná, já s tebou nemluvím, víš, všetko zkazí. Ani, kam jdeš? Já bych tě... Co je? Koukej se, máníš se omluvit a hned. Není třeba. Naschledanou, pane Spejble. Počkej, Máni, tati, nezlobte se na mě. Já jsem dělal jenom legraci. Byl jsem moc na měko, já se omlouvám. Hele, vždyť mě znáte, že jsem dítko nezbedné. No to tedy jo. Šaškovité. No prostě tajtrlí, Máni. Tak já ti tedy odpouštím. Díky, Máni. A ty, taťuldo? No, já si to ještě rozmyslím. A vůbec, hele, běžte se spolu ještě chvilku proběhnout a já zatím připravím svačinu. Tak jo, poběž, Máni! Počkej! Au! Máni, počkej na mě! Neleď tak, ať si něco neuděláš. To máme ale střeštěnýho kluka, viď, Jerry? No, může se na něj člověk zlobit? Takže mu mám odpustit?